Hostem dnešního Pressklubu na Frekvenci 1 je přední český odborník právě na léčbu závislostí, doktor Karel Nešpor, kandidát věd. Vítejte. Přeji vám krásný, střízlivý den, přátelé. Začněme obecně, pane doktore. Čím si vlastně vysvětlujete fakt, že ta konzumace alkoholických nápojů stoupá? Tak dobrá zpráva je, že nestoupá, nepatrně klesla, ale pořád se pohybujeme kolem 10 litrů 100% lihu na obyvatele za rok. Samozřejmě v tom jsou i nemluvňata a abstinenti. Takže ta spotřeba je, řekl bych, že se řadu let drží na vysoké úrovni. Když se zeptám, tak jaká je úspěšnost v léčbě pacientů, kteří jsou právě tedy závislí na alkoholu? Střízlivost je běh na dlouhou trať. Vemte si dva modelové pány nebo dámy, to je jedno. Ta první dáma dochází dvakrát, třikrát týdně, někdy čtyřikrát, když má krizi, na setkání anonymních alkoholiků, vyhýbá se rizikovým prostředím, má zaměstnání, kde nepřichází moc do styku s alkoholem a má střízlivé přátele. Pochopitelně pravděpodobnost, že bude v pořádku, je vysoká. Naproti tomu jiná dáma s podobnými problémy a kamarádi s opilci. Pracuje jako servírka. Kromě toho teda dolečování nic neříká, tam nebyla ani jednou. Samozřejmě ta druhá dáma to bude mít daleko těžší. Čili o úspěchu léčby rozhoduje výdrž. Já když jsem začal studovat medicínu, tak tatínek mi řekl, medicínu vystuduje každý, kdo má sitzfleisch. Tím myslel masu na zadku, že prostě na tom spodlu se dlouho sedí. Já bych řekl, že tohle jde velmi dobře vztáhnout i na střízlivost, na udržování střízlivosti. Prostě chce to výdrž. Mm-hmm. A když bychom to porovnali, tak jak je na tom Česká republika ve srovnání třeba se západní Evropou v konzumaci a v této závislosti? V evropském i celosvětovém měřítku máme nadprůměrně vysokou spotřebu. To sebou nese zdravotní rizika, ale i ekonomická rizika. To si politici neuvědomují, protože to zhoršuje konkurenceschopnost naší pracovní síly. Jednoho dne zjistí někde tamhle nějak koncernu, že v Asii mají střízlivější populaci, která je zdravější, no tak tam přesunou výrobu aut, no a my tady můžeme potom zkoušet pěstovat rýži. Když bychom se zaměřili třeba i na mládež, na dívky, je i tam ten trend, protože často slýcháme právě při těch nejrůznějších zátazích policie, že v těch podnicích se objevují nezletilí, kteří jsou a s poměrně vysokými dávkami alkoholu v krvi. Existuje mezinárodní studie ESPAT, která probíhá stejnou metodikou v řadě zemí. A tady se ukazuje, že opravdu ty čeští dospívající jsou na tom nadprůměrně špatně. To už přestává opravdu být legrace, tady jde o budoucnost národa, protože alkohol v dospívání nebo dokonce v dětství tak působí nepříznivě na mozek. Ten mozek se bouřlivě rozvíjí, dochází tam k vytváření sítí mezi nervovými buňkami, na alkohol do tohohle procesu vstupuje. Čili takový dospívající, který nadměrně pije, už nebude nikdy tak inteligentní a pravděpodobně ani tak úspěšný jako jeho vrstevník, stejně nadaný, ale který se tomu alkoholu vyhýbá. Řekněte mi, jaký je ten poměr závislosti mužů a žen? Jak je to u nás? Naštěstí dámy jsou opatrnější, ve vztahu k alkoholu pijí méně a mají k tomu řadu biologických důvodů. Oni ten alkohol pomalej odbourávají a zdravotní škody u nich přicházejí dřív. Navíc jsou tady určitá zvláštní rizika, která se týkají pouze žen, a to je zvýšené riziko rakoviny prsu. Tady už dávka kolem jednoho deci vína nebo malé pivo, myslím tím pivo s alkoholem pochopitelně, tak zvýší riziko rakoviny prsu o 7 až 10%. A to riziko roste uměrně dávce, čili pokud někdo vypije trojnásobnou dávku, tak to riziko vzroste trojnásobně. Další věc, na kterou je třeba upozornit, je riziko pro plod, kdy
žena si nemůže být tak úplně vždycky jistá, jestli je nebo není těhotná. A jestliže si není jistá, že nemůže otěhotnět, tak by se měla alkoholu vyhýbat, protože plod je nejzranitelnější na počátku vývoje, kdy o tom žena ještě nemusí vědět. Takhle bychom mohli pokračovat. Ženy, které jsou pod vlivem alkoholu, jsou častěji obětí domácího násilí nebo násilné kriminality. Ženy, které mají problémy s alkoholem, tak si rychleji vytvoří závislost, také u nich dochází k rychleji k zdravotním škodám. Já bych to ilustroval na příkladu dámy, která žije s mužem, a přičemž oba dva jsou pijáci, řekněme. Mm-hmm. Nemusí být závislí, ale pijí prostě hodně. No a teďka u té ženy se vytvoří závislost rychle než u toho muže. On ji vlastně k tomu pití přivedl, on ji to tak říkajíc naučil, ona se přizpůsobila jeho životnímu stylu. No a výsledek je ten, že u ní ona je závislá, on ne, a on ji opouští jako alkoholičku. S tímhle jsem se, když jsem pracoval na ženském oddělení, setkával poměrně často. To byla poměrně typická situace. Abych tedy skončil tuhle litanii konstruktivně, tak řeknu něco, co vážené posluchačky jistě potěší. V době, kdy jsem pracoval na tom ženském oddělení, tak jsem se setkával pravidelně s následující situací. Přivezli tam nějakou osobu, která teda vypadala velmi podivně. A za dva, za tři týdny se otřepala. No a za měsíc, za dva, když končila léčbu, tak s ní byla milá, sympatická abstinentka, takže často se do ní potom její vlastní manžel zamiloval. Takže vážené dámy, zapomeňte na šminky, kosmetiku, krásnými vás učiní střízlivost. Hostem Preskubu na frekvenci 1 je doktor Karel Nešpor, kandidát věd. Pane doktore, jak se pozná, že už jsem alkoholik? Kde je ta hranice? Podle mezinárodní klasifikace nemocí musí člověk naplnit 3 z 6 znaků. Já je tady nebudu vyjmenovávat, ale řeknu to klíčové. A to klíčové je zhoršené sebeovládání. Či takový člověk jde na jedno, ale místo jednoho se vrátí ve 3 v noci bez peněženky a dokladu. Nebo si řekne, tak dost, už jsem měl za kolem spoustu problémů, nepivo, a toto dobré předsevzetí mu vydrží týden nebo do nejbližší výplaty. Čili zhoršené sebeovládání je typický znak, od něj se potom odvíjí 5. a 6. znak, to je zanedbávání jiných zájmů a potěšení, a 6. znak je pokračování navzdory nepříznivým následkům, na to už k diagnóze závislosti obvykle stačí. A jaká je ta hranice pro takzvanou bezpečnou konzumaci? Někdo může říci, já nepiju vůbec tvrdý alkohol, piju jenom právě zmíněné víno nebo jenom perlivé víno, sekt a tak dále. Na tom druhu alkoholického nápoje moc nezáleží. Děkuji vám za moji oblíbenou otázku. Bezpečná dávka alkoholu je 0. A pro ženy zvlášť je tam to riziko rakoviny prsu, o kterém jsme hovořili, jsou zde úrazy, žena, která je pod vlivem alkoholu, tak proto je její vlastní kuchyň velmi nebezpečné místo, pochopitelně. Jsou zde i další rizika u lidí vyššího věku, řada z nich bere spoustu léků. Teď, když se ty léky smíchají s alkoholem, tak to nikdo neví, že? Protože farmaceutické firmy netestují své léky na interakci se 4 dalšími plus teda ještě alkoholem. Takže bezpečná dávka alkoholu je 0. Řekněte, jak probíhá ambulantní léčba, jak probíhá ta ústavní léčba a která z nich podle vašich dlouholetých zkušeností je úspěšnější? Já bych začal své pomocí. Pokud má někdo s alkoholem problém, tak to nejjednodušší, co může udělat, je, že si stáhne z mého webu své pomocné příručky, jsou tam zadarmo, a může to zkusit sám. Další stupeň své pomoci jsou anonymní alkoholici. To je nesmírně užitečná organizace a ukazuje se, že lidé, kteří tam pravidelně docházejí, tak daleko s nás abstinují, než ti, kteří to zkoušejí sami. Hostem Preskupu na frekvenci 1 je doktor Karel Nešpor, kandidát věd. Pane doktore, dá se říci, proč i poměrně známé a úspěšné ženy často sahají po skleničce, jmenujeme Ivetu Bartošovou, teď aktuálně Dagmar Patrasovou, anebo v úvodu jsem zmínila i nejstarší dceru Karla Gotta, Dominiku. Já, když dovolíte, abych nepaušalizoval,
Znám jednu velmi úspěšnou a poměrně známou ženu, jmenuje se Daniela Fischerová, je ovlivněna milionem literárních cen. No a ta dělá ve volných chvílích co? Cvičí jogu a medituje. Takže tohle samozřejmě ovšem někoho se zajímá. Když nějaká hvězda nebo celebrita udělá malér, no tak je to pro média daleko zajímavější. Já, když dovolíte, tak oni v tom, ty dámy ze showbiznesu zdaleka nejsou sami. Nejrizikovější zaměstnání jsou ta, kde je snadná dostupnost alkoholu a vysoká míra stresu. Čili, a jestliže taková žena pracuje navíc v mužském kolektivu, kde se tady hodně pije, no, tak to je tuplem malér. Čili budou sem patřit i ženy v technických profesích, který prostě pracují někde mezi nějakýma montérama a který prostě úplně vždycky střízliví nejsou. A patří sem pochopitelně třeba servírky nebo lidi s podobnými zaměstnáními, kde ten alkohol je velmi snadno dostupný a kde se pije běžně. Ne třeba v pracovní době, ale po pracovní době. Oni zavřou restauraci a jdou si někam takzvaně sednout, což může u té ženy velmi rychle vyvolat závislost. Jak poznám vůbec ženu alkoholičku? Kdy mám zbystřit? Jsou nějaké somatické příznaky, které jsou vidět hned na první pohled? Jsme v roce 1984 otvírali nové oddělení ženské a bylo to v psychiatrické nemocnici, co si velmi nového. To oddělení bylo vedeno úplným jiným způsobem, než bylo běžné tehdy. Takže se k nám kolegové chodili dívat. A jeden z nich mi tehdy řekl, tyhle to je zvláštní, oni když nepijou, tak vypadají úplně normálně. Takže u abstinující ženy se to nepozná, naopak uvra vypadá daleko lépe. Dámu po léčbě třeba potká kamarádka a řekne jí, ahoj, ty vypadáš nějak dobře, to jsi byla v lázních. No, já jsem byla v Bohnicích, 3 měsíce jsem to za protialkoholně léčila. Toto se klidně může stát, protože opravdu ty dámy omládnou. Prostě ta střízlivost svědčí a obyčejně prokouknou. Ještě závěrem, co mám dělat, když zjistím, že třeba má nejlepší kamarádka, má problém s alkoholem? Jaký pomoci? Na zmíněném webu drnespor.eu jsou volně k stažení materiály i pro přátelé a příbuzné lidi, kteří mají návykové problémy. Čili můžete si to postahovat. Tady budu velmi stručný. Jako kamarádka tak moc silné motivační nástroje nemáte. Daleko silnější pozici je třeba manžel nebo zaměstnavatel nebo třeba rodiče, pokud bydlí ještě u rodičů. V každém případě uděláte dobře, když jí řeknete, hele, vyhni se tomu alkoholu, já co jsem přestala pít, tak mi to líp myslí. No a kamarádka třeba bude vaším dobrým příkladem ovlivněna. Můžete jí dát kontakt na anonymní alkoholiky, můžete jí stáhnout nějaký ten své pomocný manuál. No a můžete jí říci, že kdyby nic z toho nefungovalo, no tak během protialkoholní léčby, že omládne o 10 let. To je výzva. Hostem Press klubu na Frekvenci 1 byl doktor Karel Nešpor, kandidát věd. Děkuji vám. Střízlivosti zdar, přátelé.